vlogu, právě teď si tady stahuji jednu věc na počítač, což je věc na stříhání, ještě se mi to tady ale nenačetlo. No, chtěl bych vám říct, že tohle asi bude moje poslední video, teda ještě ne, ještě vám do tohohle videa dám jedno. Vám tam dám jedno, protože já jsem si líbil ještě to video, který ještě jsem nemohl, ještě jsem neviděl, který se vám už slíbil asi půl měsíce. Jsem takový už trošičku unavenej. Doufám, že se vám to nevadí, tak teď. Čau lidi, jsem udělal všeho videa, právě teď jsem u nás na takový vyhlídce. No, teď tady mám skate. Teď se, jdeme se projet. Tak si užijte video a jdem. Ho, tak to se mi moc nepovedlo. Já si doufám, že se vám video líbilo, tak zatím čauky!